Jestli se na tohle video koukáš, tak jsi pravděpodobně psychopat a sadista. A teď si pravděpodobně říkáš, proč kurva pinnám takový kraviny, jestli jsem se bouchnul do zdi, jestli jsem měl nějakou vážnou nehodu a jestli jsem vůbec mentálně v pořádku. A jsem, protože to neříkám já, říká to paní Julie. Julie Aitken Schemmer z Univerzity v Ontáriu. A proč, že jsi pravděpodobně sadista a psychopat? Totiž paní Julča, jak Julie budeme říkat, chodí se psem ven. A slibuju, že to celý bude dávat smysl. Jenom si musíš počkat na to pointu. Julča má psa. Se psem chodí ven. A její pes se leknul hlasitýho auta. A tak si Julie Julča položila důležitou otázku jaký úchyl by mohl chtít, aby jeho auto vydávalo zvuk? Co za postiženýho jedince může chtít hlasitý vejfuk? A velice smutně a dlouho hledala studii, která by se tím zabývala. Spíš teda studii, která by se tím zabývala a řekla to, co ona chce slyšet. Protože, cituji, každý den se setkáváme s těmito hlasitými auty, pick a motocykly a já se jich vždy leknu. Na posedy se lekl i můj pes. Smutný spajník. Navíc je vidět, jak před tímto hlukem prchají i zvířata na stromech. Proto mě napadlo, kdo asi něco takového může mít rád. To tam nepíše, ale pravděpodobně sadista a psychopat. A kdo takový hluk chce dělat? Protože jsem akademik, šla jsem hledat studie, které by to vysvětlili, ale nic jsem nenašla. Popsala vědkyně pro CBC. A tak se rozhodla udělat vlastní studii. A jestli jste někdy věděli, že ve vědeckou studii, tak alespoň přibližně tušíte, jak se to dělá. Není to úplně jednoduchý. Samozřejmě, můžete udělat studii tak, aby řekla to, co chcete, ale Julča se rozhodla, že vezme spektrum lidí. A teď byste čekali, OK, tak vezme mladý, starý, ženy, muže vezme lidi s nižším vzděláním, s vyšším vzděláním, aby ta studie, kterou udělá, měla nějakou výpovědní hodnotu a nikdo se na to mohl kouknout a říct, jo, ale to dává smysl. To byste čekali velice marně. Julča totiž vzala 529 lidí z univerzity. Což reálně popisuje spíš sklony lidí, který studují na té univerzitě a mají rádi auta, než obecně lidí, kteří mají rádi auta a hlušní Wayfaky, protože jsou lidi, kteří nechodí na tu vejšku. Ne, jako vzít 520 lidí a udělat z toho závěr, že lidi, kteří mají rádi hlasité vyfuky jsou psychopati, je ekvivalent intelektu rozběhnout se hlavou do zdi a říct, že zdi jsou psychopati, protože rádi ubližují lidem, který se do nich rozběhnou hlavou. Samozřejmě ta zeď vám ublíží, když do ní skočíte hlavu. Ale nedává to úplně smysl, co? No, takže paní Julie došla k tomu, že teda údajně očekávala, že lidi, kteří mají rádi hlasitý vejfuky, budou narcisti. A skončila u toho, že a skončila u toho, že se vyznačují sadistickýma a psychopatickýma směrama. Cituji. Psychopatické rysy se v tomto tématu ukazují ve chvíli, kdy ti s hlasitými výfuky bezcitně přehlíží pocity a reakce ostatních lidí. Slibuju ti, že kdokoliv, kdo jede s hlasitým výfukem a vidí nadšený malý dítě, který říká Jano! tak ho nepřehlíží. A upřímně, nemám úplně tichý výfuk a dost často nebo jako nikdy se toho nikdo neleknul a vždycky, když projížím někde, kde je víc lidí, tak tam nějaký borec přibyne a řekne, jo, roztoč to a já to roztočím a všichni máme radost. Nikdo se neleknul. Každopádně pokračujeme. Je také pravděpodobné, že se psychopatie jen prohlubuje ve chvíli, kdy si ti to užívají sledování těch, kteří se leknou, popsala akademička. Tak a teď k tomu, co a proč jsou hlasitý výfuky. Hlasitý výfuky jsou, Protože máme rádi auta. A Wayfuk je jeden z atributů, který tomu autu dává ten směr, tu myšlenku, ten tvar. Protože když uvidíte Ferrari, který nebude slyšet, tak je to hezký. Ale prostě zvuky je jeden z věmů, který je u auta nejdůležitější podle zvuku autičkář pozná o tři ulice vedle, že se k němu blíží 911 s plochým šestiválcem, Amerika své osmičkou, M3 své osmičkou objemu 4 litry, nebo třeba normální V6 řadový čtyřválec, plochý boxer, cokoliv. Podle zvuku poznáte, jestli má Subaru stejný svody nebo jinak dlouhý svody je to něco, co tomu auto dává říz a něco, co to auto dělá speciálním. A je důležité si uvědomit, že jsou dvě úrovně toho, jak můžete mít udělaný zvuk auta. Decentně a dacantně, což používám velice rád. A je hodně těžký balancovat na tom, kdy je to decentní, tomu autu to zvyšuje sex appeal a kdy už je to moc. Pravděpodobně, když už je to moc, tak to poznáte. T za mě třeba takový to zbytečný střílení, že prostě jako dáš nohu z plynu a máš tam ALSO, nebo ve většině případů tam máš fakeový ALSO, protože když by tam bylo aspoň real ALSO, tak to dává smysl. Mně přijde zbytečný. Za mě by auto mělo být slyšet, mělo by mít svůj signifikantní zvuk, ale nemusí být zbytečně uřvaný. Upřímně, když budeš mít... Uh, jedničkou ovci v kombíku, benzínu a bude to střílet do výfuku, tak to asi nebude něco, za čím se lidi otočí, nebo jako jasně otočí se za tím. Ale když budeš mít 911, tak bude prostě divný, že ji neuslyšíš. Stejný jako když budeš mít Evo, když budeš mít Focus RS, ST, nebo třeba VRX, STI. Tak všechny tyhle auta už jenom z pohledu říkají, měli jsme znít nějak zajímavě. A je opravdu těžký tam dostat ten zvuk, který z toho chceš a většinou není řešení dát tam holou rouru od svodu, ve smyslu, že vyhodíš katalyzátor a všechny tlumiče. Málo který auto zní dobře a málo který auto je pak jako reálně použitelný, protože když je to třeba uvnitř, tak se s ním taky nedá moc jezdit. A uznávám, moje Subaru je Možná víc hlasitý, než by muselo být. Na druhou stranu, zatím mi lidi píšou jenom: Viděla jsem tvoje subaru a zní fakt super, takže se zatím držím toho, že se to lidem líbí. Důvod, proč moje subaru je hlasitý, je kvůli tomu, že to k tomu autu prostě patří. A kvůli tomu, že to ty lidi baví ve chvíli, kdy člověk má nějaký zajímavější auto, tak to není jenom o tom, že ho máš ty, ale je to o tom, že děláš radost lidem. A já vím, že to pro spoustu lidí může být nepochopitelný, ale i když máš Mustanga, který je v dnešní době relativně obvyklý, tak děláš radost každému člověku, který to auto vidí každému člověku, který má rád auto a který to auto vidí. A když to zní hezky, tak ve chvíli, kdy jdeš z práce, jdeš na tramvaj a vedle tebe projede Mustang, který zní hezky, mě to udělá radost. Mě udělá radost každý auto, který nějakým způsobem zní. A ano, pokud máš nějakou šílenost, která řve jak blbec, jakože nějakou b 8 bez jakýchkoliv tlumičů a katalyzátoru, tak se dostáváme zase do toho, že to je dacantní a už je to možná trošku moc. Když máš vyladěný, tak si myslím, že vůbec nemá smysl se bavit o tom, že seš psychopat nebo sociopat nebo sadista. Lidi, kteří mají hlasitý vejfuk, ho mají ve většině případů kvůli tomu, že tím rozdávají radost. Vím, že je to jako nepochopitelný pro spoustu lidí, ale my to děláme pro další hry. A fakt, když jedeš kolem nějakého nákupáku a vidíš tam nějakého malého kluka, který je stejný, jako ty jsi byl před 15 lety, miluje auta a vidí, vidí prostě to barevný auto s tím velkým křídlem a ukáže, jako, že to máš vyturovat, a ty to vyturuješ, tak ty mu uděláš radost, ty tomu dítěti uděláš den a je to, je to za mě jako hrozně hezký a upřímně Julča je jenom ubračená paní. Ne, jako je to další studie, která nemá sebe menší hodnotu, která má prostě nějakým způsobem poškodit uh, autíčkáře, petrolhedy a všechny, protože Julče se to nelíbí. A lusknutým prstu dokážu udělat 10 studií, které ukážou, že lidi, kteří řídí elektromobil, jsou sadisti a psychopati. A můžu ukázat studii, která řekne, že lidi, kteří mají klimatizaci, jsou sadisti a psychopati. Lidi, kteří mají lichý počet dveří v domě, jsou psychopati. Lidi, kteří mají na svazku klíčů klíče bez barviček, jsou psychopati. Lidi, kteří mají žlutý auta, jsou psychopati. Lidi, no, doplňte si tam cokoliv, lidi, co mají tiskárů se skendrem, jsou psychopati. Vždycky můžete postavit studii tak, aby vám vyšla, jak chcete. Je hrozně smutný v tomhle kontextu, že člověk, který by měl mít akademické vzdělání, udělá studii jenom kvůli tomu, aby si mohl pobrečet na internetu, ale takové je, taková je dnešní doba. A můžeme spolu jako nesouhlasit, pravděpodobně spolu nesouhlasit budeme, co se týče nějaké jako budoucnosti, obnovitelnosti, zelenosti, vždycky se najde někdo, kdo bude říkat, že elektrický auto nám vyřeší všechny problém, ale jít a udělat si studie jenom, aby jsem jako potvrdil svoji myšlenku, je takový trapný. Takže, v pohodě, jestli máš pocit, že kvůli tomu, že máš hlasitý vejfuk, nebo protože máš rád hlasitý vejfuk, tak jsi psychopat a sadista, tak v pohodě, pravděpodobně jsi stejný sadista, jako lidi, kteří mají doma tiskárnu, lichý počet dveří, nebo žlutý auto. Co na tuhle ohromnou kravinu, kterou Julča vymyslela, říkáš ty. Napiš do komentu a nezapomeň, dej odběr.